But we look at Revelation chapter 3. In Revelation 3, Jesus says, I know your works. You are neither cold nor hot. Jesus says, the problem is you are lukewarm. And therefore, I will spew you out of my mouth. It's easy to become comfortable. Vidíte, je jednoduché se cítit dobře. It's easy to relax as je, a believer in je God. Je velice jednoduché, abychom jako křesťané prostě jen relaxovali. It is easy to fail to see the importance of the times in which we live. Je je po, je jednoduché, abychom neviděli znamení té doby, ve které žijeme. It is easy to stop seeing the beauty of the message God has given us. Víte, jednoduché, abychom přestali vidět tu nádheru toho poselství, které nám Bible dává. Friend, you don't want to be asleep when God wants you to be awake. Víte, když Bůh chce, abyste byli vzhůru, Pán Bůh nechce, abyste spali. You know when you drive along the, the freeway. Jo, když jedete po dálnici. On the side of the road they put these little indentations tak víte, in the road. Že na té boční čáře jsou vyfrézované takové vroubky. Them, a, a když na ně najedete, tak vás ten zvuk probudí. The is if you fall asleep. A ta myšlenka je, kdybyste náhodou usínali. A auto by se pohybovalo směrem ke krajnici. Ten zvuk by vás měl probudit. There are times you don't want to be asleep. Protože to je chvíle, kdy nechcete spát. When you are a car, You don't want to be asleep. Taže když řídíte, nespíte. And when you are a Christian living in earth's last days. A když žijeme jako křesťané v posledních dnech. You definitely do not want to be asleep. V žádném případě nechceme spát. Jesus says in Revelation chapter 3. The danger is you you don't know your true condition. Je říká, že to největší nebezpečí spočívá v tom, že neznáme svůj svůj stav. And I thought about living in earth's last days. A tak jsem přemýšlel

Prepare for that time. If we have not prepared spiritually, there is no way we will be able to stand in Earth's last day. In the Bible, Peter asks a fascinating question. Petr se v Biblii ptá fascinující fascinující otázku. Speaking of the world. Když hovoří o světě. He says seeing that all of these things will be dissolved. Když se když vidím, že všechny věci budou zničeny, rozpuštěny. What manner of persons should you be in all holy conversation and godliness? Jaký člověk, jakých charakter jakých jakých charakterové vlastnosti byste měli mít přiရှိ svatosti? Jesus Is coming back soon. Ježíš se vrací a vrátí se brzy. And he's coming to gather together those who are ready. On všechny, kdo jsou Being that that is the case, a to je to, co se stane, what kind of people should we be? Tak si otázku, lidmi měli být. There is a great old hymn uh, that we sing. Uh, in church where I live. How shall we stand in that great day? Jak stát? Jak v ten velký den? Shall we be found without him wanting?: bez něj? Or will our sins be washed away?. Comes from Revelation chapter 6, where John writes, The great day of his wrath is come. And who shall be able to stand? Even though we don't discuss it like we should, the Bible is clear that God is preparing a people. Bible hovoří o tom, že Bůh připravuje své lidi. A people to receive the seal of God and not the mark of the beast. připravuje své lidi, kteří budou mít znamení živého Boha, Boží pečeť. God is preparing a people. Bůh si připravuje své lidi. To live in the sight of a holy God without a mediator. A ti budou žít v boží přítomnosti bez prostředníka. That is simply what the Bible A to je v jednoduchosti v kostce to, jak nás Bible učí. I wonder if we are not like the athlete who did not qualify because he or she simply didn't prepare. A možná, že se najdeme v situaci jako ti atleti, kteří se nekvalifikovali jen proto, že se nedostatečně připravili. And God has given us, as his people, every a prosím vás, Pán Bůh nám dá všechno, všechno, jak se můžeme This připravit. Is time of for the of God. To je přece příležitost pro Boží lid. Think about what God has done for Podívejme se, co Pán Bůh pro nás dělá. He has given us his word. On nám dal své slovo. The Bible is the word of God. We must settle that in our hearts. God has delivered the truth to His church.

The Word of God. Slovo. And we do not want to let that go. God has given us the truth. Bůh nám dal pravdu, poznání pravdy. But we must on Ale je to něco, čeho se musíme držet. Není to proto, abychom demonizovali lidi kolem nás, kteří nevěří stejně. You know, when I was of a Když jsem byl ještě kazatelem na sboru. A, a, to rent our a v jedna nedělní církev si od nás chtěla pronajímat prostory. And, you know, feel about this. A, lidé se cítí různě v této věci. Except

To live the truth. We want to do everything we can. vše proto, while being committed to God's word, co můžeme věrní Pánu to make friends and not enemies, abychom vytvářeli přátelství a ne nenávist.

To misinterpret us. Protože my nechceme, aby lidé nás špatně chápali. Let people know you stand for Christ. Je potřeba, aby všem dali vědět, že my tady jsme Kristovci, jsme tady pro Krista. in a group of people as large as our church. Když se podíváte na na to, jak máme velkou církvi, we will have people who see things differently. Tak je jasné, že, že máme spoustu lidí, kteří vidí různé věci různýma očima. Já jsem přesvědčen, že my neumíme souhlasit vzájemně jako Adventisté. Protože my tu pravdu tak hrozně moc milujeme. Že my ji nechceme pustit disrespected. My nechceme, aby to někdo zlehčoval tu pravdu. I want to i believe God would encourage us in something. Víte, já, já si myslím, že Pán Bůh by nás chtěl povzbudit k něčemu. Friend, as far as possible, tak daleko, jak je to jen možné. There must be unity in our church. Je nutné, abychom byli jako církev v sjednocení. We must learn to work together. My se musíme naučit

Přestože a když vidíme věci různě, je potřeba dělat vše proto, abychom se nerozdělovali. Můžeme říct, že církev je jako armáda. What kind of army is it where people are fighting different battles in different directions? We have the truth of God's word. My máme v Božím slově. Jesus did not say, Ježíš neřekl, they will know you are Christians by the way you punch them between the eyes. Ježíš říká, že oni nepoznají vás, že jste křesťané způsobem, jakým jim vrazíte pěstí mezi oči. Ale on říká, tímto způsobem všichni budou vědět, že jste mí učedníci, když se budete vzájemně respektovat, milovat, mít rádi. My friend, the Bible is the word of God. Přátelé, Bible je Boží slovo. And while it is the truth, a pokud ji respektujeme jako pravdivé Boží slovo, it is the saving truth, je to spasitelná pravda. Je to pravda, která nás promění, která nás sjednotí. My se sdílíme o Boží pravdu, která je v Ježíši Kristu.

toho, jak se k sobě chováme. Je nutné, aby všichni viděli, jak se k sobě vzájemně chováme. Unified, <coughs> Protože když učedníci byli sjednoceni, the Holy Spirit <coughs> came down upon them and Duch svatý na ně sestoupil a co se stalo? Staly se zázraky. This is a time of opportunity. A teď je čas k této příležitosti. We have an to let the Bible Do in our lives what God wants us to do. God has given us the spirit of prophecy. Special inside information to help guide His people in the last days. Friend, God has given the spirit of prophecy as a gift.

perfektní farizeové. Say, said, a pak říkáme, ale Ellen Whiteová říká, Ellen White, said, Ellen White říká. Ellen Whiteová říká, Ellen White said, Ellen Whiteová you říká, you forget what Jesus said. A úplně zapomínáme, co říká Ježíš. Ellen White říká. protože Ellen Whiteová řekla, let me tell you, nobody loves the spirit of prophecy more than me. Nemyslím si, že tady je někdo, kdo miluje Ellen Whiteovou více než já. But the spirit of prophecy comes in the form of a book. Ale prosím vás, to je kniha, kterou jsme dostali. Doesn't come in the form of a hammer. To není Sometimes our children think that we believe the spirit of prophecy is a hammer. A možná i naše děti mohou mít pocit, že používáme knihy Ellen Whiteové jako kladivo. Or a stick to beat a nebo them jako klacek, abychom je pořádně vychovali. Víte, když jste ve zboře, tak nevidíte, že se věci ubírají tím směrem, který chcete. That's when we get out the of a tehdy vytáhneme Ellen Whiteovou. Často ji používáme, abychom lidi odsoudili. No the of is for Ale prosím vás, knihy Ellen Whiteové jsou proto aby nás proměnili If you read the of ages, Čtěte touhu věku it will help you love jesus more <coughs> touha věku vám pomůže abyste milovali Ježíše ještě víc If you are a, Pharisee, a jestli jste farizové read it again tak si přečtete znovu. Until it melts your heart. Tak dlouho, až se vaše srdce roztopí. Great controversy is designed to give us faith in Earth's last days. Velký spor věku je proto, aby nám dal víru, aby nám přidal víry v posledních dnech. To hned. drive us deep into the Word of God. A Abychom hloubali v Božím slovu ještě hlouběji. If you read the great controversy and it makes you judgmental or critical. Ale jestli počtení velkého sporu, jestli se stanete ještě většími soudci. Read it again. Tak si to přečtete znovu tu knihu. On diet and food. A wonderful book. God wants you to be healthy. First, spiritually healthy. Second, physically healthy. Of course, one interacts with the other. If you read Ellen White's Counsels on Diet, Když čtete knihy Ellen Whiteové o zdravé ži vyživě, and you have just a fanatic, ale když se z vás stanou fanatici? Read it again. Tak, to čtěte znova. And hear God's spirit speaks to you. A poslouchejte ducha Božího, co k vám říká. Friend, these books are given to us that we become true believers in Jesus. Přátelé, ty knihy jsou proto, abychom se stali skutečnými křesťany. Yes, we have knowledge. Jasně, máme znalost. And yes, it's right to have good uh, je dobře být zdravý a mít zdravé návyky. Ale nikdo ještě nikdy nepomohl sboru tím, že byl jenom posuzoval, odsuzoval a byl problematický k jakémukoliv, k jakémukoliv dialogu. Everything God has given to us—it's designed so that we become fully committed to God. Je proto, se stali plně Pánu Bohu. Friends, be sure that when you read what God has given to us, it reaches your heart. Přátelé, vše, co nám dává Pán Bůh, se, se and srdce. makes you more useful. aby vás to připravilo ještě více na službu pro Boží království. Abychom byli ještě více použitelnější pro službu v církvi. outside of the bible Víte, Bibli, the best book you will ever read on righteousness nejlepší kniha, by faith kterou můžete číst na you read that book you, you must know. become a believer in jesus it must help you how, to understand how you experience the power of god we cannot afford to be overbalanced my totiž nemůžeme být převyvážení although i do believe the biggest problem we have is that people simply are not reading these books a já si myslím ale že ten největší problém je že lidé opravdu nečtou tyto knihy if you are not reading pročže díš nechteme start to read Začněme číst this was god's gift to you je to dar od pána boha of course we read the bible samozřejmě čtěme bibli a pak když čteme ducha prorockého? To grow in our with God. Pak náš vztah s Pánem Bohem ještě poroste. This is an advantage. Prosím vás, to je výhoda, kterou máme. opportunity. To je příležitost, kterou nám Pán Bůh dává. A určitě nechceme, aby ta, příležitost jenom takhle unikla. God has given us every advantage. Víte, Pán Bůh nám dává všechny možné výhody, které Posílá nám zdravotní poselství. The not make you no one can to. Ale praktikování zdravotního poselství by nemělo způsobit to, že vlastně nebudete mít vztahy s lidmi. And even we have our share of people, a přesto, že A přestože máme v naší církvi určitou skupinu fanatiků, we have far too many people who simply ignore this council. Přesto je mnoho lidí, kteří naopak naprosto ignorují tyto rady. Protože kdybychom byli v situaci, kde Pán Bůh nám může opravdu požehnat tak, jak by chtěl, tak přemýšlejte o tom, jak bychom se mohli sdílet o dobré principy s druhými. Víte, já teď nechci vůbec navrhnout, že byste neměli chtít žít zdravě. I'm saying the opposite. Já říkám přesný opak. We be as as we can be. Je nutné být věrní co nejvíce můžeme. Ale to zdravotní poselství nás vede k tomu abychom byli více jako Ježíš. So Takže když někdo se podív, podívá na tebe. They see Jesus in you. Tak je potřeba aby v tobě viděli Ježíše. If all they meet is a healthy person, a jestli jediné, co potřebují vidět, je zdravý člověk, you have done nothing for the gospel. tak jste sice neudělali nic pro evangelium, If they meet a believer in Jesus, když, uh, když oni potkají věřícího člověka, you have shown somebody the character of Christ. tak jste ukázali na boží charakter. A Bůh udělal další věci pro to, abychom byli jeho lidi. He gave us

když dáváte desátky, I will open up the windows of heaven já otevřu, otevřu ty brány nebes so blessing, a dám vám, pošlu tolik požehnání, to že nebudete schopni to přijmout, to požehnání. We to the conference office, a když jsme na združení, uh, pošlete nám více peněz na evangelizaci. A nebo přijměte více kazatelů. Every conference in the world. wants to hire more pastors and put more money into evangelism na světě chce zaměstnat více a poslat víc peněz na evangelizaci But they cannot do it if they don't have the money And where is the money? A kde jsou ty peníze? In the church members pockets. v kapsách členů církve Because they refuse to die Protože oni odmítají platit desátky I must confess, I simply cannot understand it. Musím přiznat, že naprosto, naprosto tomu now, I would not be brave enough to not tithe. já si nemyslím, že bych byl dostatečně odhodlaný nedávat desátky. I, I já bych se bál ne, neplatit desátek. Ne, ne proto, pán Bůh by si mě tady někde našel a říkám, tithe, Ale protože pokud platím desátek a, and a když jsem opatrný ve svých financích, mám že Bůh je financial Benefactor. Tak jsem ujištěn, že Bůh je tím, kdo má nadvládu nebo kdo, kdo organizuje moje finance. A mám jistotu, že Bůh mi požehná. When I say, I'm not tithing, ale když řeknu, já nebudu platit desátek, já říkám Bohu, já nepotřebuji tvoji pomoc. Protože já se postarám sám o sebe. Get your Vezmi svůj nos a jdi pryč. Nestrkej se do mých financí. A přiznám se, že nejsem dostatečně odhodlaný, abych já toto udělal Protože já chci co nejvíc Pána Boha ve svém not životě. Ne And God has given us another advantage. A Pán Bůh nám dává další věc, další On nám dává dar Ducha Svatého. Luke 11, verse 13. Lu, Lukáš 11, kapitola 13. verš. If you then, being evil, know how to give good gifts to your children. Jestliže tedy vy, ač jste zlí, umíte dávat dětem dobré v dary, how much more will your heavenly father give the Holy Spirit to them that ask. Čím spíše váš nebe, otec z nebe dá Ducha Svatého těm, kdo ho prosí. That's the answer to all of our problems right there. No, tady je odpověď na všechny otázky. The Spirit of God bringing you the, the, the power of Christ. Boží duch přináší a zprostředkovává Kristovu moc. the grace of Christ. A jeho milost. And the character of Christ. A jeho charakter. Freely available to us. Naprosto zdarma a k dispozici. My friend, this is no time To be a seventh day something. Víte, není čas, abychom byli něco dne. Either our faith means something to us or it doesn't. Either we're going to take God seriously or we're not. If we're committed to Christ, let's be committed to Christ. And then ask God to take possession of our hearts. Požádejme, aby Pán Bůh vzal a přezal naše srdce. Him to do his will. A očekávejte, že on bude uskutečňovat svoji vůli v nás. Přátelé, je čas, abychom začali brát Bibli jako Boží slovo. It's time we took God at his word. Je potřeba, abychom Pána Boha volali k zodpovědnosti za to, co on nechal napsat ve svém slově. Calling the Bible into question is not scholarly. It's Folly. protože spochybňování Bible není moudré, ale je to bláznivé. Turning your back on the landmarks is not progressive. Víte, když But... a když, když prostě ignorujeme milníky, tak to není progresivní, ale spíš destruktivní. Ignoring God's standards for your life Isn't liberal, it's lethal. Criticizing the pastor and causing disunity isn't conservative, it's cruel. Ale kazatelů, to není to je kruté. Being mean spirited and intolerant. Když jsme nepřátelští a netolerantní, to není postoj k pravdě a postoj k ochraně pravdy, ale je to následování ďábla. Víte, my jsme více než církev, my jsme, my jsme hnutí. Protože my jsme byli povoláni Bohem. For the purpose of sharing Jesus Za jediným Christ. účelem, abychom se sdíleli o Ježíše Krista. I remember a few years ago, já si pamatuju před několika lety. Moje domácí divize vyhlásila aktivitu, která se říká Rok evangelizace. And I understand that. A já tomu rozumím. And I support that. A určitě jsem to i podpořil. But I wondered about that. Ale chvilku jsem nad tím přemýšlel. Do you think a Formula 1 motor racing team would have a year of speed? Myslíte si, že třeba Formule 1 by vyhlásila rok rychlosti? Do you think the fish in the ocean would have a year of swimming? Možná že ryby v oceánu by vyhlásily rok plavání. Do you think the birds, I don't mean penguins, but do you think the birds would say hey, let, let's have a year of flying? Nehovorím o tučňácích, ale ostatní ptáci, myslíte si, že by vy vyhlásili rok létání? A year of evangelism. Rok evangelizace. Ladies and gentlemen.

Poslouchejte, jestli srdce není ve vztahu s Pánem Bohem, je potřeba, abychom se smířili s Bohem. Jestli tam je nějaký hřích, je potřeba ten hřích odstranit. Je potřeba se odevzdat. Ví nemůžeme spochybňovat Pána Boha. Nelimitujme Boha tím, co může pro nás udělat v životě. Filipenským 3. kapitole 9. 10. verš. Paul wrote, yea, doubtless, and I count All things, but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus, my Lord. For whom I have suffered the loss of all things, and I count them but dung that I may win Christ. And be found in him, not having my own righteousness which is of the law, but, the, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. Chci spravedlnost, která není založena na mé spravedlnosti, ale spravedlnost, která je založena na Jeho spravedlnosti skrze víru. Věříme, že Bůh může dělat úžasné věci v našich životech, ale jestliže vaše vůle nebude chtít, pak nemůžete. Than the highest human thought can think is God's ideal for His people. Víte, než je to nejvyšší myšlení, které můžeme my jako lidé mít. This is a time of opportunity. We hold something in our hands worth sixty-five billion dollars. We don't want to sell it for eight hundred. když máme v In Matthew chapter eleven and verse twelve, Jesus said something. U Matouše v 11. kapitole 12. verši Ježíš řekl. He said the kingdom of heaven říká, že Boží království trpí násilí a násilníci je chtějí obsáhnout. A tak jsem nad tím přemýšlel. A říkám si, co to znamená? A já vám řeknu, co to znamená. That's Jacob Wrestling with an angel je to and, něco, Jakob, který s and saying, I will not let you go until you bless a me. Říká, Já tě odejít, dokud mi nepožehnáš. That's an earnest striving, wrestling with God. Telling God, I will not let you go no matter what. Jakob říká, Já tě jít. The kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. nebeské království trpí násilím a a to bude nebo to násilí jej chce pojmout. That's the widow knocking on the door of the judge. Won't stop knocking until he says, "All right, I'll help you." To je žena, která klepe na dveře nebo která přichází před nespravedlivého soudce. The violent take it by force. Protože tady násilí Uh, to chce převzít mocí. We are to come boldly to the throne of grace. My bychom totiž měli přijít směle k božímu trůnu. Paul fought the good fight. Pavel bojoval dobrý boj. He kept under his body and brought it into subjection. On bojoval ten dobrý boj víry ve v říšném těle. Peter said to Jesus, if that's you, call to me and I'll walk on water. Petr říká, řekni, já vystoupím z lodi a budu chodit po vodě. This is God saying that those who come to him must believe that he is and that he is a rewarder of those who diligently seek him. A Ježíš říká, že to jsou ti, kteří budou věrně dělat věci ve víře, když ho budou hledat. That's the woman saying to Jesus, that's true, but the dogs eat the crumbs that fall on the floor. A to je jako žena, která říká, ano, to je pravda, ale i psi Jí ty zbytky, které spadnou pod stůl. Je to jako žena, která se dotýká Ježíšova roucha. Je to jako Zachous, který je na vršku stromu. you A je to ty, který říkáš, Bože, já věřím Tvému slovu. Chci, aby tvoje vůle se stala. I will keep the Sabbath day holy. Budu sobotu. I will trust you in all things. Já ti budu důvěřovat všech věcech. The violent take it by force. Ti, uh, ti hrubí pojmout Boží království. Friend, this is an opportunity God has given to us. Je to příležitost, kterou nám dává Pán Bůh. Je to příležitost, abychom last byli součástí 144 tisíc. Abychom byli jeho lidé v poslední době. To be his hands and feet abychom in byli jeho ruce, jeho nohy. To what's really to us. Abychom opravdu věděli, co je důležité. And to let God have his way. Abychom dovolili Pánu Bohu, aby, aby jeho cesta, jeho vůle byla. now, no, you know. I, I wonder if you have heard of, of, of this early 7th day adventist. his name was percy mcgann. <laughs> along with e.a. sutherland, he started the madison school, On in tennessee. začal school of medicine, tennessee. he was very important in founding uh, educational institutions in the church. And one day, W.K. Kellogg approached him. A bratr Kellogg za ním zašel. This was the brother of Dr. Kellogg. A to byl bratr, uh, Kelloga. And he was the man who was running the cornflake cereal company. Ten, ten člověk, který za he said, Mr. McGann, I need someone like you working for me. říká, bratře, já bych potřeboval někoho jako si ty, který by pro mě pracoval. And he made him an offer, a nabídl mu, which in money was worth of a v, dnešních, v, dnešním přepočtu by to byly miliony dolarů. Megan do říká, já můžu dělat tu práci. And he knew that if he a dokonce věděl, kdyby ještě investoval ty peníze? Tak v dnešním přepočtu by dělal, vydělával desítky milionů dolarů. He said, What do I do? A tak říká, co mám dělat. A tak pod, uh, pod dubem se modlil. Modlil se celou noc a ráno, když vyšlo slunce, tak věděl, co bude dělat. He spoke to Mr. Kellogg, a zašel za bratrem Kellogem a říkal: Říká, já jsem se modlil celou noc And I a jsem přesvědčen, že Pán Bůh mě posílá, abych, abych získával a dělal z lidí Adventisty sedmého dne a ne rýžové flaky. To byl muž, který viděl tu příležitost, kterou mu Pán Bůh připravuje. He would not be a day something. On by nebyl někdo sedmého dne. Kind of Víte, takhle nechci říct, že je něco špatného, abyste pracovali v biznesu. He would kdyby opustil tu službu, kterou dělal, tak by to bylo chyba. Víte, co Pán Bůh nás nepovolává k tomu, abychom zahřívali židle. He did not raise up The church, the Adventist church, to be just another church. The church of Adventists to be not just another church, but a different church, a different alternative. He has called us to occupy a special place down here in the end of history. But he has called us to occupy a special place down here in the end of history. This is no time.

Náš Otče a Bože. We thank you today for this moment of opportunity. Me děkujeme za za tuto příležitost, kterou máme. We cannot afford to squander this opportunity. My nemůžeme nechat a propásnout tuto tuto příležitost. So Lord, don't let us do so. A tak prosím, nedovol. I pray for every person here now. Nedovol, abychom ji propásli, a prosím za všechny lidi, kteří jsou v tomto sále. Pane, my pocházíme z různých prostředí, různé rodiny a různé životy. Pane, my jsme taky na různých místech v našem putování životem s Tebou. Ale my jsme všichni součástí jedné rodiny. A jsme Tvé děti. Pane, prosím, aby jsi nás pozvedl. Dej nám svoji milost. Abychom byli vším, čím chceš, abychom byli. Abychom se chytili té příležitosti proto, aby Tvoje království se ještě rozrostlo. Pane, děkuji za čas a za toto místo, které jsi nám dal. A když se rozejdeme, prosím, aby si nám požehnal. Pane, prosím, nedovol, abychom byli spokojeni s tím, že jsme někdo sedmého dne. Ale prosím, abychom byli opravdovými adventisty sedmého dne. Naplň nás svojí přítomností. Modlíme se ve tvé jménu. Amen. Amen.